Začíná další díl Trime podcastu. Dobrý den. Tentokrát je to tak trochu jiné, než jste možná z těch předchozích dílů zvyklí. Jsem tady já a je tady se mnou Jakub Přibyl. Kubo, ahoj. Ahoj, dobrý den. Kuba, jakožto jeden ze zakladatelů e-shopu Trime a vůbec stránek Trime.cz, původně tu měl být Martin Jelínek, odborník na výživu, který vyvinul dokonce i aplikaci, která hlídá, jestli do sebe člověk dostává dostatek živin, ale protože tu dneska bohužel být nemohl, tak jsme si řekli, že natočíme něco, co by vás taky mohlo zajímat, a to jsou takové nejčastější otázky z praxe, které se týkají podvýživy. To je téma, kterému se jednak ty poměrně úzce věnuješ, jednak na Trimu se mu teď věnujete, a zároveň je to taky věc, o které se úplně nemluví. Pojďme si možná úplně na začátek, Kubo, říct, co to teda vlastně ta podvýživa v tom našem, řekněme, evropském slova smyslu znamená. V tom nejširším slova smyslu je to stav, kdy se vlastně organismu nedostává dostatek živin, nebo není tam ten adekvátní příjem, potažmo je nějakým způsobem zhoršená vlastně využitelnost těch živin, ať už v důsledku nadbytku některých dalších látek nebo životním stylem. To znamená, možná ještě, jak se třeba ta podvýživa vlastně pozná, jo? Dobře, nějak se definuje, ale teď jak se pozná, jaký jsou třeba příznaky, jestli se to vůbec takhle dá říct? No, to je dobrá otázka, protože většina lidí si pod pojmem podvýživa představí opravdu takový ten africký hlad, malý černoušky děti, kde to opravdu vzbuzuje silné emoce, a ve mně vzbuzuje silné emoce i ta naše vlastně moderní evropská, nebo řekněme podvýživa toho latentního typu, ta skrytá, kterou právě na první pohled nemusíš jako zachytit, protože ona se nemanifestuje nějakým klinickým příznakem a vlastně probíhá roky na pozadí plíživě a pak až vlastně propukne do té klinické fáze. Takže musí se na to dívat tak, že prochází nějakýma fázema. Prelatentní fáze podvýživy, malnutrice, v podstatě znamená, že ten organismus spotřebovává ty depa vitamínů, minerálů a dalších látek, ale bez adekvátní náhrady. Ty normálně funguješ, podáváš nějaký základní denní výkon, ale už to adekvátně nedoplňuješ. Přechází to vlastně do toho latentního stádia a tam už můžeš pozorovat nějaký odchylky od toho, co bys považoval jako za objektivně za optimální zdraví. To znamená, už můžeš být unavenější, bolí tě hlava, bolí tě klouby, chronický zánět, a to tělo opravdu už ty látky nemá, takže se to může projevovat i takhle jakoby pohledově, subjektivně, a částečně to můžeš zachytit potom i třeba v biochemii, změněný krevní obraz, něco takového. No a pak to přechází už do té klinické fáze, kde se to opravdu manifestuje nějakým závažnějším zdravotním problémem, a pořád se ještě nebavíme v tom moderním pojetí o avitaminóze, že by ti chyběl vitamín a způsobilo ti to prostě kurděje, jako nedostatek vitaminu C, nebo beriberi, nebo pelagru, nebo prostě šeroslepost, rachitis, kreténismus. Tohle je opravdu, jakoby, to je v těch rozvojových zemích. Ale u nás se často setkáváš jako s hypovitaminózou. Takže to je vlastně v té latentní fázi, řekněme. Je to neustále v takový jako latentní fázi, a teď se to jenom mění prostě, jak moc to je závažný, jak moc to vlastně, jak moc si odpočineš, jak moc dobře se najíš, a to je věc náhody. Takový běžný přesvědčení je, že musím sníst určitý množství kalorií, abych byl teda jako v pohodě, a když samozřejmě chci teda jako nabrat, tak těch kalorií musím přijmout víc, než jich vydávám, a když se samozřejmě jako zhubnou, tak teda jako míň, jo. Jakou roli v tom ta podvýživa hraje, protože kolikrát nebo tady v tomhletom případě to neplatí u té podvýživy. Ty můžeš klidně sníst ohromné množství kalorií a stejně vlastně budeš podvýživený třeba. Jo, ono se to dokonce spíš jako může zhoršovat, jo, protože vlastně nadbytek jedné té složky může odčerpávat ještě vlastně některé ty vitamíny, minerály, zvyšovat nároky na ten příjem. Děje se to u sportovců, děje se to u lidí obézních s nadváhou, to znamená příklad za všechny, teď v nemocnici jsem potkal klučinu 16 let, 135 kilo, a byl prostě podvýživený, takže mu museli podávat vlastně jakoby enterální výživu. A enterální znamená co? V podstatě drinky, takže musel dopíjet. Takovou jako stravu prostě. Stejně jako ten africký hlad, jenže tam je to opravdu jako
brutální silná emoce, protože vidíš, že tam jakoby tím tou tekutou výživou zachraňuje život, že to je v akutním stádiu ohrožení života. Hmm. Ale tady dost podobný. Takže to tady se to vlastně jako manifestuje tím, že ten člověk má třeba jako silnou nadváhu i. Jo, je to, často si to ty lidi s tím nespojí. To ano. Znamená, ty každý den jíš, ale vlastně z hlediska složení té stravy to neodpovídá těm nárokům, který to tělo má na příjem tady těch mikronutrientů. Hmm. To znamená, víme, jakým způsobem třeba ta podvýživa může vznikat, nebo jak se třeba i projevuje. Je tady někdo náchylnější, řekněme, k podvýživě než někdo jiný? Teď si to můžeme vzít klidně i z pohledu třeba zaměstnání nebo profese, to, co člověk prostě dělá. Můžeme brát klidně nějakého manažera, prostě, který opravdu jako klasicky 8 hodin sedí, nebo klidně i díl sedí u počítače, ať už na home office nebo v kanceláři, to je jedno. A ten pohyb má buď teda ráno před prací, nebo potom možná po práci, když si vzpomenu, když se není dostatečně unavený teda na to, aby šel rovnou do postele. Takže jak vlastně je tady někdo, kdo je náchylnější v uvozovkách té podvýživě? Docela složitá otázka, zní jednoduše, ale budou skupiny látek, které budou vlastně chybět většině lidí. A pak budou látky, na který můžeš mít jako zvýšený nároky právě tím životním stylem. Takže sportovec bude potřebovat prostě něco jiného než člověk, který jí nadbytek prázdní energie, nadbytek cukru, tak typicky třeba bude potřebovat víc chromu, bude potřebovat možná víc vitaminu K2. Jo, a to už jsou takové jakoby odbornější otázky, že bychom se museli bavit vlastně o tom konkrétním nutričním profilu. Takže nedokážu možná zkus vzít, ale opravdu člověka, který je takovýho jako běžného člověka, který má, řekněme, nějaký klasický jako jídelníček ve stylu učili mě, že mám jíst prostě pětkrát denně, tak jím pětkrát denně něco, že jo. A teď, jestli i takovýhle člověk reálně může spadnout do té kategorie, řekněme, latentní podvýživa. Jsem si jistý, že jo, že to je opravdu jakoby realita všedního dne. A ty se musíš podívat na to, jak vlastně ten jídelníček vypadá. A my jsme si tady dělali srandu před natáčením, ale jakoby koláč se salámem a la pizza, rozemletý živočich obalený v mouce a la hamburger, to je vrchol gastronomie a to ti jako moc těch výživných látek nepřinese. Takže pokud ty seš jakoby živený tady tím způsobem a je to základ tvýho jídelníčku, tak máš problém. A moc to nesouvisí s tím, jak často hraješ golf nebo chodíš do lesa. Že ten základ už tam jako není v pořádku. A ten základ je samozřejmě vždycky ten jídelníček jako takovej. Můžem pracovat třeba i s pojmem prázdný kalorie? Určitě. Jako jakmile ten jídelníček je postavený vlastně na těch pokrmech, které jsou opravdu jako takový ten junk food a fast foodový technologie, tak to zvyšuje nároky právě na některé ty mikronutrienty. Už jenom z toho důvodu, že to tělo je zatížený metabolismem vlastně přepálených tuků, jednoduchých cukrů, s tím se to tělo jako evolučně nepotkávalo. To tady máš prostě posledních několik dekád, kdy vlastně došlo k industrializaci té stravy. Pojďme se možná podívat na to, jak se člověk může teda té podvýživě nejprve vyvarovat, řekněme. Co by měl reálně dělat, aby z té latentní podvýživy, ve které si myslím, že teda většina z nás nějakým způsobem je, nebo k ní má minimálně nějakou jako náchylnost, tak jak to udělat, aby do toho stádia nedospěl? Za mě suplementovat a tečka, no. Protože ono je hrozně jakoby populární a populistický tvrdit, že základ je pestrá, rozmanitá strava, ale jako pojďme se na to podívat jako reálně. Prostě jezdíš autem, zíráš denně x hodin do monitoru, do displejů, máš sedavý způsob zaměstnání, na slunce se moc často nedostaneš, bavili jsme se tady o tom problému vlastně deficitu vitaminu D, že ti nestačí ani kdybys 4x ročně odjel prostě na 14 dní na dovolenou, kde si dáš sluneční lázně, někde prostě v exotických zemích, nepokryje tu potřebu vlastně vitaminu D. Zase u toho běžného člověka tady bráno, že jo, který prostě tráví ten den v kanceláři. A teď si představ, že ještě navíc nemáš ty podmínky, že by si na tu dovolenou odskočil, aspoň takhle jakoby se zrekreovat. Takže seš opravdu v tom celoročně a pak možná o víkendu tady po dobu těch vlastně toho léta si jako odskočíš občas na slunce. Tak to seš prostě velkou část roku jako v problému, protože to souvisí opravdu s celou řadou jako imunitních dějů a řízení organismu obecně. No.
Ono, dobře, suplementy, jedna věc, na druhou stranu ne každý je úplně zvyklý brát suplementy. To znamená, že člověk se to musí nějakým způsobem naučit. Já vím, že nebo musí se vytvořit návyk minimálně. Jsou tady nějaký jako doporučený, řekněme, suplementy, kterýma člověk může začít, aby hnedka nezačal tím, že bude brát 8 pilulek denně. Hmm. My jsme se o tom bavili už v minulých dílech. No. Samozřejmě ten cíl je opravdu jakoby trošku se začít zamýšlet nad tím, co teda jim a co mi tam reálně chybí. A to už jako nějakou odbornost vyžaduje, nebo nějak se nad tím musíš mít nějaký znalosti. Takže to ne znamená, každý je má. Teda, měl bych si udělat asi nějaký seznam toho, co třeba přes týden s ním. Ideální je prostě podívat se vlastně reálně na to, co si za ten týden do sebe jako dostal. A pokud uvidíš, že se ten jídelníček, že není jako opravdu dostatečně rozmanitý z těch základních potravin, nemáš tam dvakrát denně porci zeleniny, nemáš tam prostě kvalitní zdroje bílkovin, to znamená maso a nejenom jako kuřecí prsa nebo libovou, nevím, jo, ale opravdu jako vnitřnosti, droby, skelety, vývary, prostě pracovat s tím jako opravdu dostatečně rozmanitě. Hmm. Nekonzumuješ luštěniny, vejce, jo, anebo občas, takže vznikne tam... A nebo toho zase máš pro změnu moc? A nebo naopak tam máš prostě nadbytek přesně jedný tý složky. Takže pokud bys dostal vlastně v základu do rovnováhy tady ty věci a můžeme se pak bavit, jak by to vlastně, jak by taková ta rovnováha, ta dostatečná pestrost a rozmanitost ze základních potravin měla vypadat, to dáme jako dohromady poměrně rychle, tak potom pořád ještě budeš mít problém s příjmem některých vitaminů, který se nám vlastně z toho potravního řetězce vytratili jednoduše proto, že se změnily podmínky, v kterých žijeme. Hmm. A to taky jako dřív nebylo. Takže mění se mikrobiom, nenasyntetizuješ dostatek vitaminu K2, zvyšuje se vlastně ten prolongovaný stres, takže budeš mít jako větší spotřebu zase některých jako faktorů, který tohle kompenzují, hořčík, chrom. Hmm. Jo. Co to znamená konkrétně? Jestli to chápu dobře, tak ty říkáš, že ať už bych měl sebelépe vyváženou stravu, tak stejně se bez těch suplementů neobejdu. No, obejdeš se z ní, obejdeš se bez nich vlastně v té latentní formě podvýživy, protože to jako nebolí, není to vidět a ty si na ten stav zvykneš. A kdybychom se měli bavit o tom, co pro sebe můžeš udělat, abys opravdu prožil ten život jako plnohodně, bavíme se o těchto podmínkách. Nebudu řešit nikoho, jak jsme se bavili, kdo je na horách, noří se do přírody, pracuje. Prostě... Ano, prostě bavíme se o člověkovi městského typu. Bavíme se o nás. Takže tobě nepomůže ani to, že třikrát týdně si jdeš jako někam zasportovat. Hmm. Že to je jenom takový jakoby základ. Jako to, že ujdeš za den 10 000 kroků, to tě nespraví. To je takový základ. A přesto s tím máme problém to vůbec jako dodržet. Takže já si myslím, že opravdu ta suplementace, to doplňování, řekněme, toho našeho životního stylu, že z toho bude benefitovat jako v podstatě každý, kdo tomu tu pozornost dokáže věnovat. Hmm. Zase vezmu teďka ještě opačný extrém a to je, když už samozřejmě k té podvýživě teda nějak dojde, ať už se to projeví teda tou nadváhu nebo jakoliv jinak, nebo je tam třeba jenom ta latentní, tak jak se z toho člověk vlastně má šanci dostat? Předpokládám, že to není asi úplně o tom, že příští týden změním jídelníček a budu v pohodě. Pokud už tam vznikne vlastně ten problém, jako že sám vnímáš, že už to není něco, co bys mohl jako spojit se zdravím, necítíš se dobře, tak se musíme pak bavit v podstatě o terapeutických dávkách těch vitaminů, minerálů. Hmm. A tohle by měl řešit určitě specialista. To už je asi ale ve chvíli, kdy už ten člověk na sobě třeba i pozoruje nějaký příznaky. Ne? Kdy tušíš přesně tak, že je něco špatně a teď se jenom hledá vlastně co. Takže tomu předchází nějaká diagnostika a ani tam pak jako nejde rozdávat plošní rady, kolik čeho brát, co ti na co pomůže, na jaký symptom, na jakou chorobu. Hmm. Ale v tom základu opravdu můžeš předcházet takovým tím nejčastějším civilizačním chorobám, vyloženě jenom na úrovni prevence. Ono to ale, možná v tom je ta podvýživa taky docela strašák, protože se samozřejmě neprojeví hned ty příznaky, jasně, může se to teda projevovat nějakou únavou a podobně, ale tak to jsou věci, které si člověk právě toho našeho typu řekne, že to je přece normální, protože jsem přetažený z práce třeba. A ono to může být tímhle. To znamená, jaký jsou třeba ty projevy potom, nebo jak se to vlastně ukáže, za kolik let, jo, jak to vlastně vypadá? Tohle je právě vlastně ten největší problém toho, že
ty si to neuvědomíš včas, pokud se o to aktivně nezajímáš. Jo, ty pak osteoporóza, zlomená stehní kost, krček, něco takového a už máš problém. Už máš problém třeba s trvalýma následkama. To se asi bavíme ale už o důchodovém věku, pravděpodobně u těle zranění. To je, ne, nebo... to je jakoby častý problém, ale nechceš to pak jako řešit. Kdo má prostě starší rodiče něco, tak ví, jak je to jako nepříjemný, když vlastně jsou pak, nejsou mobilní a tak dále. A u těch mladších generací opět jako nechceš zažít stav, kdy se ti zastaví srdce a musí tě jako resuscitovat. A zase, jak to vzniká? Nevznikne to jako přes noc. Jo? Pokud tam není nějaká vrozená srdeční vada, tak ty se k tomu vlastně prožíváš postupně. Hmm. A je to právě třeba na podkladě toho, že jsi slyšel o vitamínu D, tak si zvedneš dávku a vlastně narušíš jako metabolismus v podstatě vápníku. A může docházet ukládání vlastně toho vápníku v nějakých tkáních, v cévách, v ledvinách a vznikne problém jinde. Takže ty, pokud se o to zajímáš a vlastně pracuješ s tou prevencí, tak jak o co my se snažíme v Trajmu, tak tomuhle předcházíš velmi efektivně a i v tom základním dávkování by pak nemělo k těmhle problémům docházet. Hmm. Měl by člověk třeba, nebo může vůbec člověk, když už se bavíme o těch suplementech, měl by člověk třeba nějak nárazově zvedat to množství třeba těch suplementů, který se třeba denně dá? U některých to jde a můžeš z toho těžit. Hmm. Ale většinou je lepší spíš jako takový to preventivní kontinuální podávání nějakých. Většinou se tableta denně to bývá, ne? Nebo... Záleží, do něčeho to jako nenarveš ani to účinné množství jako do jedné tablety, ale v zásadě prostě ti bude stačit, když budeš užívat nějaký multikomponentní přípravek, nějaký multivitamin dobře sestavený, který ti prostě pokryje tu základní potřebu selenu, chromu, já nevím, jodu, vitamínu D, vitamínu K2, takový, abys tomu moc nemusel rozumět a přesto to pro tebe odvede jako skvělou práci. Tak to už se možná dostáváme k tomu dávkování jako takovému a vlastně co by ten člověk, nebo jak si o ten člověk může vypočítat, řekněme, kolik miligramů je pro něj, jak to třeba dávkovat, jo, taková jako základní možná matematika ve chvíli, kdy už teda stravu mám nějakým způsobem podchycenou a teď se chci bavit o těch suplementech jako takových. Mm-hmm. U těch multivitaminů, tam v podstatě ten výrobce to formuluje tak, aby prostě při nějakým základním dávkování, nevím, ráno, odpoledne, večer, aby si zajistil takový ten základní příjem těch denních doporučených dávek. Hmm. To se vůbec nebavíme o tom, co je pro to tělo optimální, ale spíš jako takový základ. Jestli on to není takový průměr, protože na mě to i tak vlastně i působí, že já nevím, vlítnu do nejmenované lékárny, dejme tomu, a tam nakoupím teda suplementy a teď nevím, jestli vlastně to množství, co se v té jedné tablece nachází, tak jestli je pro mě dobrý nebo není. To většinou není, no. Hmm. Většinou jsou tam jako použitý. Já jsem použitý, se to trochu myslel. Většinou je to tak jako na oko udělaný, abys na té etiketě viděl spoustu jako složek, který by ti potenciálně mohly prospívat. Ale tohle je jako nejnáročnější kategorie, vlastně specialisti s tím pracují docela neradi a radši jako se podívají na to, co ti v tom jídelníčku chybí nebo co ten tvůj životní styl vyžaduje ve vyšších jako dávkách a dá ti ty rady tak, aby si to poskládal jako v účinných dávcích z několika doplňků, ale prostě pokud jakoby tady mluvíme k posluchačům, který nemají jako úplně možnost dostat se ke specialistovi nebo to nemusí ani teď v téhle fázi života řešit, tak dobře poskládaný multivitamin jako hodně prospěje a pak si myslím, že k tomu je potřeba vyvázat jenom pár věcí, jako omega-3, mastné kyseliny, ten vitamin D, vitamin K asi jako taky je fajn v určitý fázi sezóny navýšit. Mm-hmm. To znamená, to podávání vitamínu jako takový pravděpodobně zbytečný není, ale zase člověk se musí prostě koukat na to, jaký množství a je to bohužel tady v tomto případě individuálně asi pravděpodobně. Jo, určitě částečně, jo. Je to prostě daný tím tvým, touto jedinečností, nutričním profilem, genetikou a tak dále, ale ten základ se dá prostě pokrýt jako z těch multivitaminů. Hmm. Možná ještě, co se týče té podvýživy jako takový, máš pocit, že je to v uvozovkách takovej negativní trend, který tady je a bude? Já doufám, že se to bude zlepšovat, ale teď jsme jako v takové fázi prostě éra DDT a Černobyl už je za náma, máme prostě jiný problém. Jako. Hmm.
a je potřeba se tomu věnovat, neustále to vlastně opakovat a dostat to vlastně do té veřejnosti, aby si jako uvědomili, že nám klesla úroveň pohybu, je potřeba to začít kompenzovat, že prostě jsi v nadbytku jídla, to tělo na to jako není postavený. Nadbytek stresu, je potřeba se ho naučit kompenzovat, ať už jako dýcháním, pobytem v přírodě, mezilidský vztahy a tak dále. Ta výživa je jako extrémně důležitá, ale je to jenom jeden z těch faktorů. Přesto si myslím, že jeden z těch nejjednodušších. Jako trošku se zamyslet nad tím, jak jim, a vzít si k tomu jako vitamin D, vitamin K2 dokáže každý. Jako. Kubo, děkuju za informace. Rádu se stalo. Pokud byste k tomuhle měli jakýkoliv doplňující otázky, tak se určitě podívejte třeba na Facebook Trime, případně určitě můžete jak Kubovi, tak dalším z týmu Trime psát a věřím, že odpoví, ať už se to bude týkat čehokoliv, co se týče stravy. No a my se na vás budeme těšit zase v příštích epizodách. Mějte se pěkně. Naschledanou. Mějte se, naschledanou.